Ahoj všichni lesní kamarádi, mě říkají Helča a ráda bych vám tady v tom krásném lesním prostředí přečetla nějakou pohádku. Jsem na procházce litovelským Pomoravím a abyste z té procházky taky něco aspoň trošku měli, tak jsem se rozhodla, že budu přečítat v chůzi, takže doufám, že nezakopnu. Zvolila jsem pohádku z knihy Pohádky z iglu. Je to knížka, kterou mám teprve krátce, zatím jsem z ní přečetla jenom jednu pohádku a jsou ty pohádky moc hezké, takže tak budu postupně načítat. Takže dáme se do toho. O chlapci, který lidem vrátil slunce. Věřte nebo nevěřte, ale jednou zmizelo slunce z oblohy. Nikdo nevěděl, co se s ním stalo a kam se ztratilo. Udělala se tma tmoucí a lidé se potáceli jako slepí. Na nebi mrkaly hvězdy, ale ty moc světla nevydají a měsíc také nestačil slunce nahradit. Byl to neveselý čas. Kouzelníci, kterým se na dalekém severu také říkali angákokové nebo šamani, se předháněli v čarování. Zaklínali zlé duchy, vyzývali dobré, ale nic naplat, slunce se neukazovalo. V té době žil v osadě se svým vnukem starý, moudrý angákok, který proslul tím, že leckoho vyléčil ze zlé nemoci, nebo zaříkáváním přivábil zvěř lovcům na dostřel. Stařečku, ty umíš tolik věcí, proč nepřičaruješ slunce? Naléhal hoch. Snad jsem se něco za život naučil, připustil stařec. Ale abych vrátil slunce na oblohu, na to můj um nestačí. Ten, kdo z oblohy stáhl, je mocnější než já. A kdo to byl? Nevím, kdybych to věděl, snad bych dovedl i pomoci. Půjdu slunce hledat, rozhodl se chlapec. Stařec mu nejprve bránil, ale když viděl, že vnuk si nedá říci, poradil mu, aby nechodil na sever. Jdi na jih, kladl mu na srdce. Tam někde musí slunce být. Potom zalovil ve svých kouzelnických věcičkách, podal chlapci orlí pero. Kdykoliv to budeš potřebovat, zastrč pero do vlasů a staneš se orlem. Chlapec se rozloučil a vydal se na jih. Šel tak dlouho, až únavou klesl, ale tmy neubývalo. Odpočinul si a pokračoval v cestě a zase šel tak dlouho, dokud ho nohy nesly. Když nabral nové síly a vykročil, zdálo se mu, že tmy ubývá. Potkal lišku a zeptal se jí, nevíš, kde je slunce? Co pak nevidíš ten paprsek? Ukázala liška. Jdi za ním a slunce najdeš. Chlapec tedy šel za paprskem. Šel vytrvale, až se začal potácet slabostí. Když si odpočinul a znovu se vydal na cestu, všiml si, že se rozjasnilo. Za chvíli potkal vlčici a řekl jí. Běháš po světě křížem krážem, nevíš, kam zmizelo slunce? Jsi snad slepý, že nevidíš, odkud příští ten pramínek, paprsků? Odpověděla vlčice a pohodila hlavou tím směrem. Drž se ho a dojdeš za chvíli k cíli. Chlapec se tedy držel pramínku paprsků a ten ho vedl pořád na jih. Šel za ním tak dlouho, až samým vyčerpáním padl a usnul. Když otevřel oči, připadalo mu... Válem spadla knížka. Připadalo mu, že se probudil do raního svítání. Udělal pár kroků a potkal medvědici. Hledám slunce, řekl. Neviděla jsi ho někde? Což nevidíš tu světelnou zář, odpověděla medvědice, která se šíří tam za tou horou, tam je slunce. Chlapec zvedl hlavu, uviděl v dálce vysokou horu a kolem ní zářící světlo, jako by za ní hořel veliký oheň. Konečně spatřím slunce, konečně jsem u cíle. Pomyslel si jinoch a rozběhl se k hoře. Ale ač se zdála na dosah ruky, byla ve skutečnosti ještě velice daleko. To jen sluneční paprsky, které ji zezadu ozařovaly, dodávaly hoře zdání blízkosti. Mnohokrát ještě padl vysílením, než se doplahočil na její úpatí.
Tyčila se před ním vysoká, strmá, s ostrými skalami, jež naháněly strach. Usedl a rozvažoval. Když bude horu obcházet po úbočí, čeká ho spousta dní, než se dotrmácí na druhou stranu, kde je slunce ukryto. A když zvolím přímou cestu vzhůru, stačí mu síly, aby se vyšplhal až na vrchol? Jak se rozhodnout? A tu si vzpomněl na orlí pero, které mu dal jeho děd, moudrý Angákok. Jak mohl na ně zapomenout? Nestratil ho při té strastiplné cestě? Ohmatal se a našel pero na krku, kam si ho přivázal. Vzal ho opatrně do ruky a dlouho se na něj díval. Potom si ho zastrčil do vlasů. Ahle, najednou si připadal nezvykle lehký. A co se to děje s jeho rukama? Ruce se mu proměnily v křídla. Roztáhl je, máchl jimi a cítil, jak se odpoutává od země. Zamával křídly, jak to vídal u ptáků, a vzlétl nad koruny stromů. A pak už stoupal do výše jako orel až na vrcholky hor. Dosedl a díval se dolů na druhou stranu. Nechtěl věřit vlastním očím. Dole pod ním ležela velikánská světelná koule. Slunce, vykřikl. Našel jsem slunce. Ale proč leží na zemi za vysokou horou, pomyslel si. Proč nevystoupí? Proč nevystoupí na nebe, kde vždycky bývalo? Musím se na tu záhadu podívat zblízka, řekl si a znovu vzlétl. Zakroužil nad údolím a snášel se níž. A co vidí? Sluneční koule je obtočena silným řemenem a připoutaná ke skále. Někdo tu slunce uvěznil, ale kdo to jen může být? Hoch se snesl dolů ke skále, schoval orlí pero a byl zase obyčejným chlapcem. Jak si tak prohlíží řemen, na němž bylo slunce přivázané, slyší za sebou hlas. Hej, co ty tady? Jinoch se otočil, proti němu stál zamračený stařec. Co by, řekl, hledám slunce. A k čemu by ti bylo slunce? A k čemu je tobě, že ho tu držíš a nepustíš ho? Na jeho nebeskou dráhu namítal hoch, neboť pochopil, kdo slunce připoutal. Jsem starý a chci ho mít jen pro sebe. Chci, aby mi svítilo bez přestání a nejenom ve dne. Kvůli tomu, že ty chceš mít pořád den, mají ostatní mít pořád noc? Nemudruj, chlapče, obořil se na něho stařec. Stýská-li se ti po slunci, zůstaň tady se mnou a budeš ho mít dostatek. Hodil by ses mi za pomocníka. Mohu tě ledas čemu naučit, jsem mocný a velký Angákok. Nejmocnější a největší. Jinoch viděl, že by nepochodil ani po dobrém, ani po zlém, že bude muset na zlého kouzelníka vyzrát lstí. Dobrá, souhlasil na oko, rád u tebe zůstanu. Starý šaman zavedl chlapce do dlouhé, úzké jeskyně. Tady žiju, řekl, tady bude tvé místo. Čas ubíhal a milý Jinoch marně hledal příležitost, jak starce přelstít a zmocnit se slunce. A lidé zatím stále žili ve tmě a už přestávali doufat, že se kdy dočkají světla. Až jednou si chlapec všiml, že nad vchodem do jeskyně je velký balvan. Jak se tak na něj díval, dostal nápad. Zbývalo jen vyčkat do příhodné chvíle. Když stařec jednoho dne usnul, vyklouzl Jinoch z jeskyně, podhrabal kámen a zavalil jim vchod. Šaman měl lehké spaní a rachot ho probudil. Když viděl, že ho zmizel, došlo mu, kolik uhodilo, ale odvalit balvan nebylo tak snadné. Než se mu podařilo s ním pohnout a udělat si otvor, jímž by se protáhl, přeřízl hoch hřemen, zastrčil orlí pero do vlasů, uchopil slunce a vznesl se s ním do výše. Vrať mi mé slunce, křičel zlý Angákok. Když se vydrápal z jeskyně,
Není to tvé slunce, odpověděl mu chlapec. Patří všem lidem. Stoupal se sluneční koulí výš a výš a tam ji pustil na nebeskou dráhu. Od těch časů krouží zase slunce nad zemí a střídá se den s nocí. Tak jsme procházku zvládli, i pohádku jsme zvládli. Tak se mějte krásně, milí lesní kamarádi. Ahoj!